Zdar. Nazdár. My jsme tady znovu s naším videoobčasníkem, no a dneska se podíváme na zoubek původní české hře Karak. Je potřeba říct, že to je hra dětská. Vyloženě dětská. Jo, tohle je opravdu hra na hraní s dětma a pro rodiče, kteří chcou hrát s dětma. Je to origočeská hra, dokonce brněnská. Přesně tak. Kluci Petr a Roman tuhle hru udělali. Tady Anekeny s nima poměrně intenzivně testoval tehdy. My jsme to hráli dvakrát, popravdě. Jako na disky na Brnohraní. Mm-hmm. Ale kluci vlastně tam na Brnohraní si to mohli vyzkoušet. Jak to funguje na lidi? Na lidi to fungovalo dobře, protože vlastně to, jak to teďka vidíte, tak takhle to vlastně vypadalo už ve fázi prototypu. Oni udělali v podstatě celou tu hru s tím, že dokonce ji v jedné fázi nabízeli i nám a my jsme prostě jim řekli, že tady tohle je něco, co úplně neumíme, že prostě dětské hry moc neprodáváme, nemáme na to moc kanálu a odkázali jsme je na Alby, kde se kluci domluvili, za což jsem rád, protože ta hra je fakt pěkná. To je v podstatě baby talisman. Přesně tak. A ona ta hra, možná nad tím někteří hráči jako budou ohrnovat nos, ale ta hra prostě, ona trefila díru na trhu. Hmm. Prostě s 6letým klukem si nemůžete zahrát talisman, i kdyby byl český, on zase český bude, ale to prostě je strašně dlouhý, to je hra na 3 hodiny klidně, klidně i navíc. A to stejné je proroctví, který je teda na 2,5 hodiny, není na 4. A to stejné jsou všechny tyhle jako podobné hry, které mají to jako silný fantasy téma, nebo byl Dorn třeba, to jsou všechno jako hrozně těžké hry na to, abyste to hráli s někým mladším, než je třeba jako 10-12, jo. A ten Karak přesně tohle trefil. A to byla podle mě jako základ toho úspěchu. Jo, už na těch akcích bylo vidět, že to prostě funguje. A ta hra je vlastně jednoduchá, přitom vůbec není hloupá. Je chytře vymyšlená, jsou tam jednotlivé postavy, z níž každá má vlastně nějaké speciální schopnosti, což teda u nás v rodině vede ke sporům, protože všichni chcou hrát tady s touhle zelenou lupičkou. Nicméně vlastně to, že každá ta postavička má jinou schopnost, je taky bonus, jo? I v takové dětské hře a ve stejné chvíli ty schopnosti jsou natolik jednoduché, že ty děcka se je naučí, jo? Třeba když hodíte jedničku, můžete ji přehodit, jo? Konkrétně tady tato vyhrává remízy, což třeba ze začátku hry je dost fajn schopnost, když potřebujete porážet prostě ty příšery a nemáte žádný vybavení. O čem ta hra je vlastně, jsme neřekli? Ta hra je o tom, že se tady staví nějaký dungeon. Já když jsem na tahu, tak přikládám dílky. No a v okamžiku, kdy se tam objeví místnost, tak já takhle zalovím. A v tomhle případě jsem teda našel poklad, tak já najdu něco lepšího. Draka. Aha, tak tohle, to přátelé, teďka neporazím, protože drak má sílu 15 a já neumím nic. Tak, no tak. Tak, klíčník. Klíčník už je potvora. No a já tam přicházím jako ten hrdina a mám 2 kostky. 2 kostkama vrhnu. V tomhle případě jsem hodil 6 a mám smůlu. A můj tak skončil a jsem kousnutý. Tady mám takhle ještě vysolený ty žetonky zdraví. Tak bych si jeden otočil a jel by Aeron. Tak já se svou lupičkou půjdu třeba sem a do místnosti. Ty jsi v té místnosti, že jo, už posunutý, když na klíčníkovi, něco mi vytáhní. Jsi draka zase, jak to. No vidíš, ty máš takovou 6 chcíplotinu. No dívej, ještě vyhrávám remízy tady se svou lupičkou. A já se můžu s lupičkou rozhodnout, že s ní nebudu bojovat. Ale já chci, já tady chcíplotinu porozím, protože jsem hodil 10. Takhle se to hraje. To byl hezky, to dokonce to byl overkill. A na druhé straně té poražené potvory je nějaký předmět, v tomhle případě je to svitek. Oživovač. Který se tady umístím a můžu potom během hry použít.
Tak, abychom to neprodlužovali, tak prostě postupně byste tam sázeli další a další místnosti, budete procházet vlastně ten dungeon a budete sbírat ty poklady, to, což bylo to, co už jsem tady, tady před chvílí otočil. Tomu, abyste získali poklad, potřebujete zabít klíčníka, což je přesně tady ta fialová potvora. Když budu mít ten klíč takhle, vždycky můžu mít u sebe jenom jeden, tohle je dost zásadní věc, tak tam doběhnu, zahodím klíč úplně ze hry a získávám poklad. Vítězem hry není ten, kdo porazí draka, což trvalo docela dlouho, než jsem to vysvětlil jako Hinkovi, ten jako vždycky, ten, kdo zabije draka, musí přece vyhrát, nedávalo mu smysl, ale... Teď jsme hráli naposledy, jemu se podařilo získat dohromady v té hře 6 pokladů. To bylo neuvěřitelné, protože všichni ostatní neměli skoro žádnej. Tak ono jich tam dohromady jako asi 8. Já nevím, kolik tam je, ale on jich měl v té chvíli jako 6 a druhý hráč nejlepší měl v té chvíli 1. Jo, a úplná jako halus, tak on byl nadšený, že tolik pokladů nikdy nikdo neměl a byl na sebe hrdej. Funguje to výborně, jenom pro info Hinkovi jsou 4 roky, nevím kolik je to napsané na krabici, 7+, to jsem chtěl říct, že to je hrozně nadstřelený. Je to zbytečně vysoko, tohle si klidně fakt zahrajete s 5letým, se 4letým jo. Klukem, hrál jsem to i s Hinkovýma jako vrstevníkama a fungovalo to úplně stejně a byly to třeba děti, které ani moc nehrajou, jo? A stejně jsme byli schopni jim to jako vysvětlit, klidně to byli schopný hrát, takže tahle hra je neuvěřitelně přístupná. A ty tahy jsou právě velmi rychlý, takže samozřejmě herní doba záleží v tomhle případě strašně na počtu hráčů, že ve dvou to fakt odehrajete jako za 20 minut klidně, nebo možná i za 4 hodiny, ale v těch 5 až to bude fakt trvat k té hodince, ale ty děcka většinou je to jako baví, většinou je zajímá, jako jestli tě porazí ta příšera, to znamená, jestli jako má smysl, jako sledujou to, co se jako děje. Místo toho, aby se jako nudili a něco plánovali dopředu, tak jako sledujou a mají radost, když tě sežere drák, že? Samozřejmě. Je ještě jedna věc, kterou je třeba zmínit, tady je strašně milá věc, to je artbook. Tady vlastně máte skici, jak vznikaly ty jednotlivé kresby v té hře. Je to taková roztomilá věc, prostě navíc, ale potěší. Jo, a to je další věc. Ta grafika toho Karaku, kterou dělal Roman, podle mě té hře jako strašně jako sedí a pomáhá. Je to prostě... Ono to fakt jako hezky vypadá, ty postavy jsou fakt pěkný, ty obrázky jsou super, ty různý potvůrky a pavouci a kostlivci. A samozřejmě je to hra plná náhody jako a tak. Ale to ty děcka jako baví. Funguje to a vás to zároveň bude bavit taky. Ta hra je prostě fajn. Tohle je hra, kterou si s dětskama zahrajete rádi. Ta hra je velice úspěšná. Myslím, že už prodali 3 printy tady v Čechách, ne? No a některý jakože třeba z rozšíření, který jsme Regent a vyšlo před Vánocema, tak my jsme ho na planetě měli jako první várku na prvních jako třeba pásnu kolem 20 kusů a pak už jsme nezískali ani kus. Ta hra, to rozšíření se vyprodalo zhruba tak rychle, jako teďka se vyprodalo rozšíření na křídle. Bylo to prostě za týden pryč. Za týden se prostě potom slehla zem a nikdo to jako neměl. Teďka je už velmi brzo, my tenhle díl natáčíme na konci března a vlastně zhruba za měsíc už by tohle mělo být venku obojí, ať i základní hra, i rozšíření Regent. Takže... Pokud budete toho Regenta chtít, tak si radši udělejte někde předobjednávku, protože ten zase zmizí velice rychle. My jsme se bavili s klukama z Albi a ty už na to upozorňovali, takže radši bacha na tohle. Tady je vlastně jediná škoda, ta hra v Čechách je velice úspěšná, ale nepodařilo se jí Albi prodat nikam pořádně ven, kde by to mělo úspěch, což je škoda. Fakt? Já jsem myslel, že oni to něco někde... málo jako se jim podařilo prodat, ale nebyli to žádní jako silní partneři, distributoři, kteří by dokázali tu hru jako protlačit na ten trh, protože jinak si myslím, že tady bylo zaděláno na pořádný úspěch. Jo, to ona už jako ta hra je bez textu a už jenom ty pravidla jsou tady myslím v 5, 6 jazycích, 2, 4, 6, 8 dokonce.
Takže je to i jako dobrý dárek pro někoho třeba jako v cizině. Jakože, protože tuhle hru si úplně v pohodě zahrajete i v jiném jazyce a ty pravidla už to rovnou obsahují, což je taky fajn. Jako mít originální dárek, jakože už ho dobl, nemá smysl vozit někam do Francie, Anglie nebo Španělska, ale protože ten znají všude na světě, ale karak neznají, takže to je jako fajn dárek. A myslím si, že tohle bude bavit malý kluky a spoustu holek všude. Mm-hmm. Tak jo, tohle je Karak, naše doporučení, fakt je to hezká dětská hra. A pokud ho někde uvidíte a bude zrovna k mání, tak se ho pokuste ukořistit, stojí za to. Jo, určitě na to hraní s dětma 5+ klidně a bude to bavit. Mějte se hezky parádně. A hrajte hry. Čau, čau. Čau.